určitě jsme chtěli prostě zůstat důsledný na té pálce jako vždycky a prostě myslím si, že to byla jenom... Čtyři týmy měly 28. září šanci odvrátit hrozbu vyřazení z letošních bojů o titul. Ani jednomu z nich se to však nepodařilo. Tempo nezačalo utkání špatně. Ve druhé směně mělo běžce na třetí metě. Obrana hostí však nebezpečí bodů odvrátila. Hned ve třetím inningu ale Jan Hospodka trefuje skvěle nad host a míč končí za plotem pravého pole. Myslím si, že jsme měli brávu dobře naskautovanýho a určitě mě to osobně pomohlo a už to chtělo nějaký ten home run, dal jsem první sezóně, takže paráda. Ještě v téže směně zvyšují hypos na 2-0 po singlu Karla Kadečky, kterým stahuje ze druhé mety Filipa Tabačka. Dohrávce trojky se domácí opět tlačili do bodu, ale směnu rázně ukončila nepovedená squeeze play a rychlé nohy Lukáše Hospodky. O osudu zápasu i celé série rozhodla nekonečná čtvrtá směna. V té hroši nastříleli Liškám neuvěřitelných 11 bodů a všechny na 2 auty. Tempu nepomohlo ani střídání nadhazovačů. Ani Jiří Brabec, ani Marek Joska nedokázali zastavit nápor Havlíčko-Brodských. Rozklad vítěze základní části proběhl rychle a stejně tak skončil i tento zápas. Rozdílem 13-2 po čtvrté směně se rozplynul sen Tempa zahrát si finále. Celou tu sérii jsme nezvládli na pálce. Myslím si, že tenhle poslední zápas rozhodně nerozhodla ta jedna směna, kdy jsme dostali 8 nebo 10 bodů, ale celý zápas jsme se trápili na pálce. Hroši budou obhajovat titul s týmem bez zahraničních posil. Naopak s několika úspěšnými juniory v sestavě. Na Tempo čeká souboj o bronz. Rekapitulaci všech výsledků této série máte zde. 3-0 pro Hrochy čekal asi jen málo kdo. Spektrum ve třetím duelu vsadilo na Aleše Jetmara a ten držel naděje domácích na prodloužení série až do šesté směny. Téměř vyprodaná hlavní tribuna Copacabánská byla svědkem napínavého souboje, ve kterém šli domácí postupně do vedení 4-1. Dva solo homerany Davida Mertla a Tomáše Voborníka a nepřesnosti v obraně žraloků naznačovaly úspěšný výsledek pro Spektrum. Já jsem myslel, že to udržíme, no. Sledenice byly dole, my jsme byli docela v laufu, nadhost nás podržel tentokrát a nezvládli jsme to v poli, no. Prostě s touhle chybou nebo s těmahle chybama se vyhrá nedá, jsme dodovali 4 body prostě. Chtěli jsme zůstat důsledný na té pálce, jako jsme to vlastně chtěli už takhle jít od začátku, takže určitě jsme věřili, nebo aspoň teda já můžu říct za mě, že jsem věřil. V šesté směně přišla hrubka obrany domácích. Nepřesný příhoz Tomáše Petra znamená druhý bod pro Ledenice. Po doběhu Jaroslava Breníka přišel úspěšný single Marka Wolfa a další dva body hostí srovnali skóre na 4-4. V sedmé směně se dostal na první metu Patrik Kopečník a Martin Turek RBI doublem poslal hosty do vedení 5-4. Já jsem tam chtěl udržet co nejvíc chladnou hlavu a vlastně počkat se jenom na ten svůj nadhos a ten teda naštěstí přišel, takže to sedlo a v pohodě. Dohrávce sedmičky mělo Spektrum na trojce Davida Mertla. Při dvou autech však celý zápas ukončil tento luft Ondřeje Strnada do středního pole. Ledenice vítězí 5-4 a čeká je historicky první mužské finále v dějinách tohoto klubu.
A tak Ledenice to určitě chtěli trošku víc, přece jenom je to pro ně jako první trofej nebo možnost jakoby bojovat o první trofej, takže tam byl větší hlad a my jsme první víkend se to nezvládli na Prkně a tenhle ten zápas prostě byl smolný, no. Udělali jsme dvě krizový ječka prostě, jak říkám, za 4 body, je to jako moc na takovýhle zápas. Dvě těsné výhry pomohly žralokům zdolat Spektrum. Jak se jim bude dařit ve finále, ukáží další víkendy. Youders chtěli rozhodnout sérii na domácí půdě a také se chtěli vyhnout sobotní cestě do Kunovic. Svůj plán začali realizovat hned v první směně. Tereza Jakešová propaluje polažku na druhé metě a skóre otevírá Veronika Klimplová. Další střídání na druhý předvedla Eva Rendlová. Po odpalu k plotu si mění místo s Terezou Jakešovou. Youders vedou po první směně 2-0. No tím, že jsme dali vlastně první směně hned 2 body, tak se nám potom hrálo už dobře. Už jsme jako to měli dobře rozjetí, takže jsme to snažili jenom udržet a postupně přidávat. Takže myslím, že jsme byli v pohodě. Do zápasu jsme nevstupili na moc dobré, keďže jsme v prvej směně zinkasovali hned 2 body, za čo může asi naša koncentrácia. Podle mě jsme neboli moc dobře připraveni na to. A takisto jsme se neprejavili velmi dobré na pálke, kde se to ukázalo vlastně až na konci toho zápasu, že víme, čo to odpaliť, ale to bohužel nestačilo na Youders. Na 3-0 navýšili domácí po ne zcela povedeném odpalu Jany Furkové. Rychlé nohy a poleny Výborné však stíhají skórovat. Kunovicím se ani po třetí v sérii nedaří prosadit pálkařsky proti Alison Spinas. V tomto zápase předvedli pouhé 3 hity a s těmi se ve Svoboda Parku nevyhrává. Dohrávce šestky ještě zvýšili Youders na konečník 4-0 po odpalu Veroniky Klimplové. Těšíme se moc, nebo aspoň já. Je super, že se dva nejlepší týmy sejdou ve finále a doufám, že to pro nás dopadne dobře. Celá sezona nám moc nevycházela podle našich představ, ale na konci jsme se naše zpamatali a dotěli jsme to do semifinále, kde jsme samozřejmě chceli postupit. A teraz nám už zůstává porazit Eagles, na které si taktěž věříme. Obhájkyně loňského titulu se tedy opět objeví ve finále a můžeme se těšit na zajímavé boje. Čtvrté semifinále máme pouze v grafické podobě. Ledenice přehrály ve třetím zápase Eagles 8-1 a vyzvou Youders k odvetě loňského finále. Na závěr ještě dobrá zpráva pro fanoušky Kotlářky, která opět uhájila extraligovou příslušnost vítěznou sérií 4-2 proti sestupujícím Sparks Mladé Buky.